Dobrý den, sledujete deník regionální televize TVS. V okolí koupaliště ve Veselí nad Moravou probíhá další etapa stavebních prací. Jedná se především o výstavbu nového příjezdového mostu. Od září probíhají před koupalištěm stavební práce. Už v minulosti bylo v okolí vybudováno nových 60 parkovacích míst, asfaltová silnice, chodníky a veřejné osvětlení. V současnosti se jedná o rekonstrukci příjezdového mostu od hlavní silnice. Poté, co proběhne tedy tato stavba mostu, nového mostu, tak komunikace bude jednosměrná. Samozřejmě, že bylo projednáno s ředitelstvím silnic a dálnic a s příslušnými orgány policie České republiky. No a mělo by to vlastně posloužit k naprosto bezpečnému a pohodlnému příjezdu k areálu koupaliště. Stávající úzká betonová lávka měla nevyhovující parametry, proto byla demontovaná. V místech jsou ale už vybudované základy nového mostu pro pěší, cyklisty a zejména automobily. V hodnotě přibližně 10 milionů korun by ještě měla být upravena ta zpevněná příjezdová plocha přímo tedy ke vstupu do areálu koupaliště. No a potom už opravdu bude zbývat ta etapa poslední, a to je vybudování nového vstupního objektu. Ten je aktuálně vyprojektovaný jako budova, ve které bude pokladna, zázemí pro plavtíky a bufet. V objektu je navíc plánované wellness centrum se suchou saunou, párou, výřivkou a odpočívárnou. Město při realizaci vychází z reakce občanů, kteří o relaxační zónu projevují dlouhodobě zájem. Výstavba je plánovaná v příštím roce. Město Uherský Brod vítá zájem lidí, kteří chtějí stavět na katastrálním území města. Radnice proto vypsala dotace na zasíťování pozemků. Zpřístupnit lidem bydlení v Uherském Brodě je cílem dotačního programu města. Členové zastupitelstva opět podpořili poskytování finančních prostředků na zasíťování pozemků. Jedná se o lokality, kde vznikají nové rodinné domy. Máme na to sofistikovaný formulář a ono, tak jak i ty předpisy se neustále mění a zpřísňují, takže proto jsme to i do zastupitelstva předkládali v aktualizaci toho dotačního programu, protože je potřeba ještě doplnit doklad od přidělení čísla popisného, což jsme v dřívějších dobách nepožadovali. A naši pracovníci z oddělení dotací jsou připraveni všem žadatelům pomoci s tím, aby jim poradili, co všechno je potřeba doložit a další náležitosti. 3 miliony korun rozdělí město mezi 15 žadatelů. Na jednoho stavebníka tedy připadne 200 tisíc korun. Jedná se především o lokality nad zámkem a Nový Újezdec. Za posledních 6 let, kdy město tuto dotaci vyplácí, podpořilo už 63 žadatelů z 12,5 miliony korun. Zjistili jsme, že se nám za ty roky přistěhovalo 65 nových lidí z míst mimo Uherský Brod, takže je to opravdu, má to svůj pozitivní efekt a jsme rádi, že se daří i Uherský Brod tady tímto zatraktivňovat a navyšovat počet obyvatel. Pokud bude o dotace ze strany stavebníků vyšší zájem, automaticky se přesouvají do dalšího roku. Žádost lze podat stejně jako v předešlých letech, a to elektronicky nebo v tištěné podobě. Bližší informace budou uveřejněny na webových stránkách města. Jarní počasí vylákalo první návštěvníky do hodonínské zoo. Konečně mohli vidět i mláďata, která se tady narodila během zimy, především dva vlky hřivnaté. Vlci hřivnatí patří mezi nejkrásnější, ale také nejplaší zvířata v hodonínské zoo. Projevilo se to i při odchovu mláďat, která měla opravdu na mále. Narodila se už 18. prosince, ale ven do výběhu se kvůli počasí dostala až o víkendu. Ty vlčata se narodily jako už tradičně kolem Vánoc a před silvestrovskými oslavami. A vzhledem k tomu, že ta zvířata jsou velice plachá a háklivá na jakýkoliv stres, hluk, prostě něco, co je nezvyklého v okolí, tak je problém s tím, vlastně, že ti vlci v případě, že se cítí nějak ohrožení nebo vyrušení, tak mohou ta vlčata zakousnout, v podstatě usmrtit. Měli jsme původně, jak už říkala kolegyně, 3 vlčata, bohužel jedno z nich právě přišlo o život během takových nějakých předsilvestrovských nácviků, kdy tady okolo někdo prostě bouchal petardy a dělal hluk a ty vlci samozřejmě se vyděsili natolik, že prostě jedno to mládě zabili. Varování, že střílením silvestrovských petard ohrožujete zvířata, je tedy zcela na místě. Chovatelé měli obavy, co se bude dít během samotné silvestrovské noci. Rodiče svá mláďata poranili při neustálé snaze o jejich přenášení do bezpečí. Oba vlčci to přežili, ale měli pokousané krky i břicha. Takže v podstatě jsme mláďata museli několikrát ošetřovat, sešívat, každý den ošetřovat, bylo to poměrně hodně náročné, dokonce jsme museli oddělit otce od rodiny z toho důvodu, aby v podstatě jsme eliminovali právě přenášení těch mláďat.
Vlk, neboli chcete-li pes hřivnatý, pochází z Jižní Ameriky, kde žije v pampě. Právě přizpůsobení se pohybu ve vysoké trávě vedlo k vyvinutí dlouhých nohou a charakteristického zbarvení, které mláďata získávají až po několika měsících. Domorodý název tohoto druhu zní v překladu vysoká liška. Vlky hřivnaté tady chováme už od roku 2010. Samice je 7letá, samec je o 2 roky starší. A jedná se již, stali se rodiči již po čtvrté. Bohužel mláďata se podařilo odchovat teprve v roce 2015 a poté až nyní. Dalším přírůstkem zoo je přímo rožec arabský, což je druh antilopy, která žije v arabských polopouštích a je charakteristická nebezpečnými dlouhými rohy. Mládě má na těchto záběrech sotva 2 týdny. Tento druh jsme v podstatě dovezli v roce 2016, jsme dovezli 2 samice a loni se nám podařilo sehnat samce, kterého jsme dovezli z Bratislavy, takže letos máme vlastně první mládě tohoto druhu u nás v zoologické zahradě a čekáme, doufám, ještě jedno ve velmi brzké době. Na jaře má zoo tradičně nejvíc přírůstků. Návštěvníky tak láká k návštěvě nejen jarní sluníčko, ale právě i mláďata. I letos žáci oboru mechanik elektrotechnik představili své závěrečné práce. Střední průmyslová škola a obchodní akademie v Uherském Brodě totiž pořádala výstavu Pramakon. I letos prostory střední průmyslové školy a obchodní akademie patřily výstavě závěrečných prací žáků oboru mechanik elektrotechnik. Praktická maturitní konstrukce neboli přehlídka Pramakon má už dlouholetou tradici. Ten význam je, že vlastně naši studenti čtvrtého ročníku tím končí své studium praktickou prací. A je to vlastně součást jejich maturitní práce. A cenné taky je to, že každý rok se tady objeví opravdu výjimečné výrobky, výjimečné návrhy, výjimečné realizace. Studentské projekty se věnovaly například vývoji počítačových her, sestavení robotické ruky nebo systému vytápění rodinného domu. Petr Michalčík zpracoval kytarový zesilovač, takzvané kombo. Hraju na kytaru a hodilo se mi to, protože to mám jako koníček a doma jsem neměl a jako v kytarových bazarech nebo nějakých e-shopech, tam to vycházelo na velké peníze a takto jsem si to sestavil. Nějak jsem si zlepšil i tu elektro, co jsem studoval a jsem rád, tak to můžu si hrát doma, písničky si přesto pouštět, nemusím mít třeba nějakou hi-fi, věž. A je to hodně výkonné, takže aj na nějaké táboráky si to můžu přenést. Vytvořit vlastní kytarový zesilovač nebyla žádná legrace. Jen samotný návrh trval 14 dní. Projekty žáků byly propracované do posledního detailu. Letos své dovednosti v rámci přehlídky Pramakon představilo 50 studentů. Celkově má škola 150 maturantů. Čas jde studovat na vysoké školy a další čeká práce v oboru. Říká se, že ve víně je pravda. V tom slováckém také slunce a láska místních vinařů. To se odráží každoročně také na výstavě, která se i letos uskutečnila v sadech v Uherském Hradišti. Na návštěvníky tentokrát čekalo téměř 500 vzorků. Uplynul rok a vinaři ze sadů vítali v sobotu návštěvníky na tradiční výstavě vín. První láhve s téměř 500 vzorky bílých, červených a rozé vín otevřeli nalévači úderem 16. hodiny. Dneska tady máme 20. výstavu v sadech, kterou pořádají vinaři sady. Máme tady 473 vzorků, máme tady nové odrůdy, jak je Solaris, Muscaris, Hibernal a podobné věci, novošlechtěnce. Na své si přišli i ti, kteří víno považují spíše za moravský kulturní nápoj. Poctivě posuzovali barevnost, vůni, chuť a harmonii všech látek. Při koštování, ať už jednotlivě nebo ve skupinkách, si lidé povídali a společně vzorky hodnotili. Návštěvnost míváme vždycky dobrou. Vzhledem k tomu, že míváme docela hodně dobré vína, nebo naši vinaři z okolí jsou zvyklí na vysoký standard naší výstavy, takže nám dávají hodně dobré vína. Na návštěvníky z řad odborníků i laické veřejnosti čekalo i něco navíc, a to řízená degustace základních vad a nemocí vína. I přesto, že se při letošní výstavě uskutečnila už po 10., setkala se u návštěvníků s respektem a ohlasem. Josef Medek provedl zájemce i 100-bodovým hodnotícím systémem. Dozví se, jak se to boduje, jaké to má kritéria, jaké to má představí celkový ten degustátor. Navíc budeme tam lidem ještě ukazovat, co všechno degustátor musí projít. To znamená, že lidi, kteří se toho zúčastní, projdou takovým chuťovým školením nebo chuťovou zátěží, kde musí poznat základní chutě, jako je slaná, sladká, hořká a kyselá.
Na své si přišli také gurmáni, kteří se mohli při koštování bílých a červených vín zakousnout do některého z 10 druhů holandských sýrů. Na ještě mlsnější jazyčky čekala i domácí uzená slanina. Z úterního deníku to byla už poslední zpráva. Budu se na vás těšit zase příště. Naschledanou.